Tak momentálně jeden první, ale je neděle. My jsme se ztratili. Je zajímavá cesta, hodně zajímavá. Já se tě vždycky budu ptát každý den, jak se cítíš. Cítí se jak... Co, jako King? Zatím jako King, dobře, jako dobře, King. Super, super. První, neděle, jsme v Praze. Zhruba 10.30. Co budeme dělat celou dobu? Budeme si dát nějaký jídlo. Tady jsme na muzeu erotických píčovin a momentálně míříme na metro. Další taková elektrická sračka. Tak, update, pořád neděle. Míříme na Hurricane Factory, to je ta budova. Velká budova. Oh, to si důležit. Tak, naše cesta začíná z Prahy. Jo, krása, začínáme. Ve 2.30 příchod zhruba na to místo, do Píči. 23 kiláků, 7 hodin chůze. Yes, momentálně kolik? Máme půl osmi, takže super. A jsme momentálně se nacházíme tady. A ty koho božu? Máme na sobě cca každý přes 10 kilo. Už kolem 15, máme 3 kiláky za hodinu, ten píčko. Jak se cítíš, Božu? Hele. Pořád jako King? Už to není King první třídy, už je to jenom jako rytíř. Tak momentálně dáváme chálec tady pod mostem. Nádhera. Je teda metričko. Jednoduché pravidlo. Samozřejmě, když je to zhasle. Když muchy. Když nevidíme my muchy. Muchy nevidí nás. Momentálně je 22.30. A jsme na cestě, ještě nás čekají takové dvě hodinky cca. Dvě a půl hodinky. Bude horší. Tři, cca možná. 3 hodiny, no. Nocování, den jedna. Cca půlnoc, v nohách kolem 25 km. Jdeme spát, jsme utáhni jak kokot. Přesně tak. Momentálně máme den dva, tady jsme spali. Je nám zima. Ale ve spacáku bylo hezky, vole. Tady teče potuček kurvený, všecko nás bolí. Dneska máme 50 před sebou možná, vole, pokud to přežijem. Spousta klišťat. Jo, a jenom na Božíkovi. Božík smrdí víc asi prej. Snídaňové menu, Grand Hotel. Praha začíná. Hoří, ono to hoří. Momentálně dáváme ranní chálec. A i s chábrem. Vypadáme moc fresh teda. A máme tuto krásnou kašičku. Vypadá to jak včerejší kákec, co jsem hodil. Ale je to určitě dobré. Nic jiného nám nezbyde. Napouštíme vodu. Den dva. Bože, jak se dnes cítíš? Jako loser. To šlo hodně z kopce. U tebe taky bestat. Šlo, ale já si mě se nikdo neptal. Ten dva směr, rabině, pičo, co to kurva bylo, jaký kliště. Kurva. Příroda je tady pěkná, jak svině. Jdete na to lidi. Den dva. Chálec číslo jedna. Děláme si oběd z pytlíku. Fazolovej kotlík. Mami, já už nemám hlad. Já jsem našla za kolotočem nějaký lečo. Ale to nebylo lečo, Peťo. Update, vylezme si na nějakou krásnou. Hashtag krásnou vyhlídku, která byla zarostlá. Nebylo nic vidět. Update situace. Je to v piči.
radši. Ještě 7 kiláků. Už nemůžu. Mami, já chci domů. Spocený až na prdeli, jo, tady lojnice skurvený. Ale nohy bolej, puchejř vole vedle malíčku, kurva. Zapomněl dodat jednu věc. Smrdíme jak prasata, to je jediné, co nevidíte. Nebo co? Božík je červená karkulka, má velká. Sorry. Čuníci jdou pěkně za své boubacha s trom, píčo. Kurada. Au. Plácají se bláď, cestou, necestou. Třetí prasejnky, vím. Už ho ráno pekli. Máme hlad a už tam za chvilku budem, jo. Momentálně tady budem dávat malý koupec. Takže do trenek a hurá tam. Momentálně máme schlazovačku Niagarské vodopády, koukejte na to. Je to našli. Je to tady, vrážko. Parádní, parádní místečko tady. Hej. Už se tam blížíme. Už jenom poslední asi kiláček. Píčo, mám si nějaký vole, chalc. Je to dobrý. Jdeme. Možo, jak se cítíš? Cítím se už jako z hovínka. Tak já jako druhýho, takže už jsme dva. Dvě hovínka. Šli dvě hovínka v silnici. Cestou, ne cestou, polem, ne polem, kurva, vole, už zase. Tak momentálně tady chillujem. A půjdeme tamhle takhle. Máme takhle ten kopec vzadu. Je to cca ještě nějakých 10 kilometrů. Takže asi tak. Tak, jsme tady konečně. Toto je ta osudná louka. Stan už stojí. Tak momentálně jsme před půl hodinkou stávali, začínáme balit. A teď nás bude čekat tady ten kopec. Začínáme někde tamhle vpravo a budeme postupně stoupat až tamhle někam na vrchol a pak přes ten kopec. Takže je super. Tak momentálně si dáme sváčů, rychlo sváčů, protože není čas. A vyrážíme tamhle ten skurvený kopec. A tady zrovna nějaká prdel, kde jsme tady spali. Tak kde je to vyležený přesně tam? Tyhle. Dáváme snídani. Dva čuníci jdou pěkně za sebou, vlácejí se v poli cestou na cestou. Cestu naštěstí znají, požlutý to dají. Malý update situace. Udělal jsem přesně na stejném místě zhruba trošku níž. Puchýř druhý, takže... A už máme poslední nápas na puchýře, takže to začíná vypadat špatně. Ale snad někde něco koupíme, ale já myslím, že by snad neměl být problém. Co božu? No, snad nebude. Nazdar kluci, aholko, ahoj, ahoj, nazdar moje myslivecké srdíčko plesá, ahoj, ježíš, ty na sobě máš much, ahoj. Ahoj. Jeden takový zlepšovák pro lidi, co vyrábí ty vodní vaky. Mohli by tam dát těsně na ten vak, jak z toho vede hadička, ještě jednu. U závěru, když by se náhodou ta hadička utrhla, co se nám vlastně teďka vůbec nestalo, že ne? Nám ne, tobě. Kurva. Ale všiml jsem si toho docela brzo, takže jsme tu hadičku našli, vzali to zpátky, ale takový zlepšovák pro lidi samozřejmě, jo? Mám to z Decathlonu, žádná reklama, ale mohli byste tam přidat, nestojí to tolik. Ten třetí chálec, dneska jsou bolonský špagety, tady takhle u rybníčku. U blato rybníčku, jo, a našli jsme pár pýchavek. Takže tam dáme pýchavky.
To nevadí, to se uvaří. Máme boloňský špagety. Stala se mi tady taková nějaká nehoda, kurva. Kolik jsem vole ztratil kalorií? Ale brácho, nemoje těstovina. Ale klidně si vem. Dáme po obědovou pauzu, 15 mi to vyšlo fík. Tam je takhle na druhé straně jsme jedli, tam pod tím stromem. Ale nebylo to místo, kde lehnout a tady je to posekaný docela, takže to ležíme tady. Ale jsem potkal jednu housenku. A teď je tady další. Trošku větší. Sedíme u kapličky nebo u pomníčku Panny Marie. Jo. A Sedlčany asi tak 5,5 kilometrů přestáváme ten velký kopec. Asi posledních 5 kiláků do Sedlčan dochází nám voda. Musíme nakoupit spoustu věcí. Momentálně jsme v Sedlčanech, dali jsme si před, nevím, čtvrt hodinkou kovču v hospodě, teď jsme si dali mega, vole, dirim, vole, kebab. Typ jak moc příjemný, dali jsme se odkud jsme a říká, jo, Trebič, to znám, tam je taky kebab. Krás, sluníčko svítí, kousek za Sedlčanama, cca 10 kiláků před náma, božík tady šlápl do hovna. Dáváme chili, zabijeme mouchy, klíšťata, lojnice. Všecko nás žere, protože smrdíme jak dvě hovna, do kterých boží. Kvůli tomu, co jsme šli dneska, už ani nemůžu mluvit. Uklid. Nohy bolí teda kurevsky a chodím spát. Tak máme tady den 4. Nevím, jestli mě slyšíte, ale prší kurva. Jsme ve stanech, vole, zatím pohoda, ale snad by se to mělo přehnat, budeme se dneska snínat ve stanu. Já si to prší. Den 4. Po dešti. Nice. Děláme snídaní, dneska vyrážíme později kvůli dešti. Ale snad to stihneme dneska už jenom cca 20, jenom možná dáme 30, aby jsme zítra nemuseli tolik. Kdo pruť přeje les a Lidl, kaše. Čtvrtý vyrážíme 10.35 zhruba, takže jdeme. Byla tady bouřka v noci a teď ráno ještě chcelo, proto vyrážíme tak pozdě, ale dojdeme dneska 20, tedy možná 30, aby jsme to zítra měli už jenom 15 nebo 17 km, takže zítra jdem domů, doufejme. Dneska se směr Borotíne. Jo, Borotíne. Jaký jsou otázky? Výborný. Vojta, tancuj. Dej situace. Došla nám voda. Zbylo nám posledních 580 ml na oběd, takže budeme muset nejspíš někoho prosit ve vesnici, protože tady tahle ta studánka je pěkně zapracená a voda smrdí jak zkažené vajce. Takže to pít nebudeme, protože to by mohlo být doslova průser. Tam máme chálec. Dneska máme kuře. S rýží, fried, smaženou rýží. No, já jsem
lepší. Za mě zatím nejlepší asi fazolky, božíkovi moc nechutnaly, protože to měl moc vodový. Špagety taky nebyly špatný. Bože, jak se cítíš? Tam bylo strašně dobrý. Jako houba na suchu. To jsem v životě neslyšel, ale je to skvělý. Máme vodu, super. Neumřem žízt. Aspoň dnes. Puchýře bolí, dělá se třetí. Nevadí, jdeme dál. Parádní. Co je, Božo, co už nezlízáš z mrzku, co se stalo? Jsem dead, všechno mě bolí. Já jsem chillu. Jeden puchýř. Pak ta se dělá další, ale ten snad vydrží. Druhý puchýř. Ta ze spodu. Takový krásný. No ten dceru. Kuk. Větráme chvilku nohy. Nebo aspoň já teda. Je to strašný. Krása. Dnešní mírná. Blížíme se do finiše. Chytám druhý dech. Bohužel moje nohy už mají tak za sebou, tak šestej, vole. Den čtvrtý. Bolí to tak, že se musíme svát, protože nic jiného nepamá. Jdem do skurveného z kopce a pak jdem do kopce. Ah, máme pici, to je jiné plus. Taky bych se takový ten pocit, když mají kolo. Jsem rád, že ty borky až dostali sledovat. Ty si říkali, ty vole, ty mají kolo, to je hovno. 4, jdeme spát. Dáme si pizzu, doufám, že se zítra zvednem. To zjistíte zítra. Toto je krásným lesíku. Takže dobrou noc. Máme tu den pátý, finále. Dívá nám asi 13 km dneska jenom naštěstí. Takže pohoda, tady jsme krásně spali takhle v lesíčku. Tak, bylo to parádní, máme krásné ráno. Bavíme se o snech, co se nám zdálo. Co jsme ráno viděli. Ty jsi básný. Posledních 13 kiláčků. Snídáme. Jde se dobře. Jo. Máme to dneska s orchestrem. Tady doleva, dobře. Počeraní. Takže tam za chvilku budem, tak 3 hodinky a půl. Možná 4. Trošku nám prší, ale jenom malinko. Nevadí, je tady krásně. Dáváme zase chálec raní. Snídaníčku. Druhou. Jdeme tady krásnou cestičkou. Vedle kolejí. A to nemáme daleko. Už přestává pršet. Kámo, teď jsem tam měl asi protein. Mňam, mňam. Tu den pátý, zbývá asi 7 kiláčků. 6, no. Dáváme, nebo já si dávám takhle posezeňčko tady pod stromečkem, protože lehce prší, už myslím neprší. Já ještě pořád prší.
Takže tak. Už nás zbývá jenom pár kilásků. Nožky jsou za to rádi, že už jenom 7. Máme si tam možná nějakou dobrou chálku. Pak nasedneme do toho vlaku a bude to dělat tudum tudum. Těším se na to. Jak se dnes cítíš, Božo? Kvalitně, blížíme se do cíle. Kvalitně? Cítíš se jako? Cítím se jako zkříšený Ježíš. Běží Ježíška k táboru, nese pytel za zboru. Ježek za ní pospíchá, že jí pytel rozpíchá. Tam je ta cedule. Yes, už tam budem. Jak tam běžíš ten dvídák? Neznám. Máme pochálenců, čekáme na vlak. Ještě tak hodinku. Co tam honíš, mouchu, vole? Už frčíme, Božo, jedem domů.